docela divoké utkání 6. kola extraligy bude hodnotit Filip Semán, autor jednoho z 5 gólů Dukly Jihlava. Filipe, ta první třetina to byla hodně velká divočina. No tak velká divočina. Hlavně my jsme fakt tragicky nastoupili, vůbec jsme nestíhali s pohybem, byli jsme zbytečně zatažení, místo abychom si je nabírali už v útočném pásmu. Oni jezdili docela do hloubky, tak jsme se nechali vytáhnout, oni pak docela dobře si to tam dávali a do jízdy a to se nám těžko bránilo. Z toho jsme dostali vlastně první gól, srovnávací na 1-1, no a v tom stejném duchu se vlastně vedla celá ta první třetina. No. Ta druhá třetina už byla hodně vyrovnaná, tam potom v té třetí třetině přišlo srovnání ze strany Dukly Jihlava na 4-4. Věřili jste v té chvíli, že už by se s tím výsledkem dalo něco udělat? Přece jenom po první třetině to bylo takřka beznadějné. My jsme věřili po druhé třetině, že prostě za stavu 4-2 furt se s tím dá něco dělat, přece jenom 2-3 kiny byly před náma. Ale věděli jsme, že musíme nastoupit a hrát prostě jinak, takže jsme si něco k tomu řekli o přestávce samozřejmě, něco jsme změnili a přidali jsme, srovnali jsme hru, podařilo se nám snížit na 4-3 a za toho stavu i do třetí třetiny, která zase byla taková, si myslím, docela jako opatrná, vyrovnaná a podařilo se nám se štěstím, ale hezky kluci to tam udělali, tak podařilo se nám srovnat. V tu chvíli nevím, jestli jsme už trošku spolevili z toho, ale zase jsme dostali podobný gól jako vlastně v té první třetině, kdy jenom lobem to hodil hráč na druhou stranu, kde bylo rozjeté křídlo a dostalo se vlastně až k bráně, kde to tam umlátili. No a tím se zase dostali na koně a prostě že s tím, že jim pak lepilo, měli štěstí a odražilo se to k ním, tak tam dali ještě ty další góly. Nakonec, jak bylo řečeno, divoké utkání, divoký výsledek 7-5, 12 gólů v jednom zápase se tak nevidí. To hrozně se nevidí, škoda, že jsme těch 7 dostali my, protože dát, že i 5 gólů venku je super, jo, i když ten čtvrtý už byl takovej, asi tam už trošku si myslí, že to mají pod kontrolou, ale i 4 góly venku, že na to bychom měli získávat body a vyhrávat. Bohužel dneska prostě to nebyl náš den, co se týče obrany. Nepodali jsme ten výkon, jim se to, jak jsem říkal, víc se to odražalo k ním, víc se zatím šli a s tím výsledkem zaslouženě vyhráli. Zase pozitivum můžeme vidět v tom, že se začalo dařit střelecky. Těch 5 gólů to už je slušná procent. Samozřejmě no, je otázka, jak to půjde dál. My musíme spíš se zaměřit na to, abychom nedostali tolik gólů. Pak když dáme 2-3, tak nemusíme dávat ani 5 gólů, prostě musíme hlavně do té obrany to zlepšit do dalšího zápasu. Dobrá, tak ať se daří. Díky moc.